Šárko, co máte za problém? Můj záměr je, mám ideálního partnera. Výborně. A jaký je problém napřed? Nemám partnera. Nemám. Takže nemám partnera. A cíl je, mám ideálního partnera. Jak se cítíte? Výborně. A když si teď představíte svého ideálního partnera do budoucna, jak ho vnímáte? Nebo jak to vnímáte pocitově? Jako radost, jako něco úžasného. Co když se to nikdy nestane? Jaký je to pocit? No, neutrální. Aha. Je mi to jedno. Výborně. Máte pocit, že jsme to zdolali? No, je to obrovská úleva. To si myslím. Tak až budete chtít, můžete otevřít oči nebo okno. To je úplně, když popadají kameny. Ty bloky, oni se nezdají, že jo? V hlavě už mám toho ideálního partnera. Já už ho mám. Ano. Když si to člověk vyřeší v sobě a cítí, ví, že už to tak je, tak se to rychle stane ve skutečnosti. Takže moc děkuji. Rádo se stalo. Šárko, co máte za problém? Můj záměr je, mám ideálního partnera. Výborně. A jaký je problém napřed? Nemám partnera. Nemám. Takže nemám partnera. A cíl je, mám ideálního partnera. Jak jste došla k tomu ideálnímu partnerovi? Jak se k němu došlo? No, protože to doporučuji já lidem, tak jako když jste četla knihu, nebo jste... Vaši knížku jsem četla. Aha, no, tak to jo. Pracovala jste podle ní? Pracovala jsem podle ní a pracovala jsem i s maminkou před 3 lety. Výborně. A změna byla? Obrovská. Obrovská. Myslím, že patří mezi ty, komu to zachránilo život. Blahopřeji. A děkuju. Já děkuji. Tak to rádo se stalo. Tak a vy jste určitě na tom pracovali nějakým způsobem? Ne? Tady ideální tom, partner? ne, To ne? To já jenom abych... je jako horší starosti. Horší. Tohle už je lepší. No, tohle už jsou jako příjemný starosti. Výborně. Tak, a když si představíte, mám ideální partnera, jaký je to pocit? Krásné. Ano? A nemám partnera? Opravdu nemáte žádný partnera? Ne, v současné době. Aby nebyl třeba, nemám partnera, no sice má, ale je to takový poděsný. Ne, tak teď je to v takové té fázi, kdy naopak právě nechci ty polovičatý řešení, takže radši jsem sama, je mi dobře. Musím říct, trošku se bojím toho, že už si, jako, že mi to vyhovuje možná i trošičku víc, než se do něčeho pouštět, co nebude vyhovující. Ale takže mě to nezatěžuje, ta samota, jako v tom smyslu, že bych trpěla, ale ten pocit mít ideálního partnera je pořád jako vejš, nebo je něco, co bych si ráda splnila. S tatínkem jste měla jaký vztah? No, nebylo to úplně nejlepší. Tak povídejte a přehnejte. Co to je, nebylo to úplně nejlepší? V tom dětství, mluvte při tom čase, i když budete mluvit o dětství, už to znáte, to bylo špatný stát to. Jako ve vztahu ke mně, nebo? Co vás napadá? Třeba nemám mě rád, furt mě mlátí, vyhrožuje mě zabitím, táhá mě za vlasy, šťouchá mě do levýho oka. Prostě cokoliv, jo, prostě, jak se vám to děje od těch chlapů dál,
jako ve vztahu ke mně třeba křičí na mě. Jo. Ale spíš tam byly problémy jako v té rodině, že byl tam alkohol, bylo tam domácí násilí. Ten alkohol jste pila vy? Ne. Byl tam alkohol, my nebudeme přijímat vředu alkohol, ale asi něco jiného trochu. Jo, takže byl alkohol. Byl táta. No. A to nám taky nevadí ku podivu, že někdo chlastá, ale nám vadí až to, jak se projevuje totiž. Takže zpracovat je alkohol, to asi není nepříjemný věc. Rozumíte? To je všichni občas. No, tak vidíte, to jo. Já tady piju, podívejte, jak důha. Tě to zdraví. No, ale piju. Jo, takže to, že někdo pije, to ještě v nás nevyvolává negace, ale jak se pak chová většinou? Co se choval jak? Tak křičení, hádky s mámou. Takže hádá se s ní? Křičejí na sebe, jsou na sebe zlí. Jsou, když čekáte na sebe zlí. Co ještě? Křičejí i na mě. Jo. Zavřete oči, představte si tu situaci, k čemu vy se rozhodujete, když se to tam takhle děje. Jak chcete, aby to bylo do budoucna? V tu chvíli se mi to tam nelíbí, je to nepříjemný a nechci tam být. Nechci tu být. A co si myslíte o tom tátovi, když se to chová? Že je zlé, že se chová jak idiot. Kolik vám asi tak je? Určitě předškolní věk, třeba 4-5, nevím přesně. Jo. A říká si ta holčička, ano. A ještě tam jako je ten pocit, že nevím, jak tý mámě jako pomoct, že... Nevím, jak jí pomoct. Dobře. Tak. Když řeknete křičí, ten táta, jaký je to pocit? Nepříjemný. Tak jdeme na to. Ono? Přijímám, že křičí. Přijímám, že křičí, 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 přijímám, že křičí. Křičí je jaký pocit? Teď už takový neutrální. Křičí na mě pocit? Tam ještě je to takový nepříjemný. Přijám, že křičí na mě? A můžu si tam dát žeřvé třeba, to je ještě takový. No jistě, že. Přijímám, že na mě řve, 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 přijímám, že na mě řve. Když si představíte na mě řve pocit? Teď už je mi to jedno, Aha. neutrální. A když si řeknete řve, jaký je to pocit? Neutrální. Výborně. Tak to jsme spláchli obecně. Já prostě dělám kontrolu, to je pak, tam může být specificky řve na ní, řve na mě, řve na někoho dalšího. Tak někdy se to takhle podaří vyčistit všechny ty verze a někdy se musí vyřešit všechny verze. Hádá se s ní. Přijímám, že se s ní hádá. Přijímám, že se s ní hádá, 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 přijímám, že se s ní hádá. Hádá se s ní pocit? Neutrální. A hádají se? Přijímám, že se hádá. Jenom se ptám, jestli je to nepříjemné. Nepříjemný. Přijímám, že se hádají. Přijímám, že se hádají, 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 přijímám, že se hádají,
Přijímám, že se hádají, přijímám, že se hádají, přijímám, že se hádají, přijímám, že se hádají, přijímám, že se hádají. Když se hádají, to jsou oni, a jak to souvisí s váma, jak vy se cítíte, když se hádají? Nepříjemně a ještě tam taková jako bezmoc, že nevím, co mám dělat a že vlastně nevím, co se děje. Aha. A když byste si řekla, jsem sama, když se tam hádají a křičejí na sebe, cítíte se tam sama? No, taková ta osamělost, opuštěnost. Jsem osamělá, opuštěná, cítím se sama, nebo jsem sama? Ano. No, ještě možná víc ta osamělost, opuštěnost. A je takový ten pocit, že na ty pocity nepříjemný jsem sama. Protože oni co? Protože se děje něco, čemu nerozumím. A co je nepříjemné. Přijímám, že se děje něco, čemu nerozumím. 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 Přijímám, že nevím, co mám dělat. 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 Přijímám, že nevím, co se děje. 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 Přijímám, že jsem osamělá. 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 Přijímám, že jsem opuštěná. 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 Přijímám, že jsem sama. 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 Šárko, jaký je to pocit? Jsem sama. To je takový neutrální. A když si představíte, jsem sama i na ty pocity, pocit? Tam ještě trošku je to takový nepříjemný, Jo. ale už je to lepší. Přijímám, že jsem sama na ty pocity. Přijímám, že jsem sama na ty pocity, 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 přijímám, že jsem sama na ty pocity. Jsem sama na ty pocity. Pocit? Neutrální. Výborně. Děje se něco, čemu nerozumím. Pocit? Jako ještě lehce nepříjemné. Co je nepříjemné to? Děje se něco? Anebo nerozumím tomu? Nerozumím tomu a neumím s tím nic udělat.
Přijímám, že tomu nerozumím. Přijímám, že tomu nerozumím, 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 přijímám, že tomu nerozumím. Přijímám, že s tím neumím nic udělat. Přijímám, že s tím neumím nic udělat, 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 přijímám, že s tím neumím nic udělat. Přijímám, že na sebe křičej. Přijímám, že na sebe křičej, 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 přijímám, že na sebe křičej. Přijímám, že jsou na sebe zlí. Přijímám, že jsou na sebe zlí, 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 přijímám, že jsou na sebe zlí. Přijímám, že tu nechci být. Přijímám, že tu nechci být, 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 přijímám, že tu nechci být. Přijímám, že je zlej. Přijímám, že je zlej, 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 přijímám, že je zlej. Přijímám, že se chová jak idiot. Přijímám, že se chová jak idiot, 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 přijímám, že se chová jak idiot. Přijímám, že nevím, jak jí pomoct. Přijímám, že nevím, jak jí pomoct, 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 přijímám, že nevím, jak jí pomoct. Nevím, jak jí pomoct, jaký pocit. Neutrální, mi to jedno. A když byste si řekla, nevím, jak si pomoct, jaký je to pocit? Nepříjemný. Přijímám, že nevím, jak si pomoct. Přijímám, že nevím, jak si pomoct, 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 přijímám, že nevím, jak si pomoct. Nevím, jak si pomoct, jaký pocit? Takový ještě lehce nepříjemný. Aha. Jsme v té situaci, kdy se hádají, řve tatínek, má v sobě nějaký alkohol. Jak to myslíte, nevím, jak si pomoct? Teď nerozumím. Jsme v té situaci, kdy se ty rodiče hádají, a vy si říkáte, nevím, jak si pomoct. Tak mi to objasněte, proč si to říká ta holčička. Protože nevím, co mám dělat. Výborně. Ale to už jsme čistili, koukám, takže co je zatím ještě schovaný? Jaká negace? Nevím, chci, aby to jako skončilo, ale nevím, jak to udělat.
Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo a nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Přijímám, že chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. To je vážný program na vztahy, když mám na nevyklad a chci, aby to skončilo, nevím, jak to udělat a že si tom plácá leta a neví, jak se ho zbavit. A předno drží však takovýhle program a vzniklo to, vidíte, kde. Tak, chci, aby to skončilo, ale nevím, jak to udělat. Pocit? Neutrálně, to je. Výborně, blahopřeju. Tak a teď to všechno zkontrolujeme. Křičej na sebe, pocit? Neutrální. Jsou na sebe zlí? Neutrální. Nechci tu být? Neutrální. Je zlej? Neutrální. Chová se jak idiot? Neutrální. Nevím, jak jí pomoct. Neutrální. Nevím, jak si pomoct. Neutrální. Výborně. Hádej se. Neutrální. Nevím, co mám dělat. Neutrální. Nevím, co se děje. Neutrální. Jsem osamělá. Neutrální. Jsem opuštěná. Neutrální. Jsem sama. Neutrální, nebo takový i jako lehce příjemný. Jo. Vy jste řekla na začátku, jsem radši sama, vyhovuje mi to. Tak jak to souvisí tady s tím, jak se rodiče hádají? Táta řve. Vy se sice cítíte sama, ale to vypadá, že se tam... Ale jsem radši bez nich, no, protože No. tam není klid, no. Jo. Pohoda. Přijám, že tady není, nebo tu není klid a pohoda. Přijímám, že tady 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 není klid a pohoda. Přijám, že jsem radši bez nich. Přijímám, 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 že jsem radši bez nich. A když si řeknete, že jsem radši bez něj, bez táty, jak je to pocit? Příjemný? No, takový jako neutrální nebo lehce příjemný, Tak. taková vlastně úleva. Jako. No, právě. A to, když tam máte příjemný pocit nebo úlevný, tak je to blok, to asi chápete. A ještě tam mám vůči mému rodičům mě napadá, že jako jdu na nervy strašně tím, jak právě, že člověk radši jako sám, i když ta samota není úplně příjemná. Mě strašně jdu na nervy. Přijám, že mi jdou strašně na nervy. A přijímám, že mi jdou strašně na nervy, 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 přijímám, že mi jdou strašně na nervy. Tam je výborná afirmace nervy mi nervy. Já se odvracím. Přijám, že jsem radši bez nich. Přijímám, že jsem radši bez nich, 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 přijímám, že jsem radši bez nich,
Přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich, přijímám, že jsem radši bez nich. Přijímám, že jsem radši bez něj. Přijímám, že jsem radši bez něj, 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 přijímám, že jsem radši bez něj. Přijímám, že jsem radši sama. Přijímám, že jsem radši sama, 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 přijímám, že jsem radši sama. Přijímám, že mi to vyhovuje. Přijímám, že mi to vyhovuje, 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 přijímám, že mi to vyhovuje. Vyhovuje mi to, jaký pocit? Neutrální. Jsem radši sama, pocit? Neutrální. Jdou mi strašně na nervy rodiče, pocit? Neutrální. Jsem radši bez nich? Neutrální. Jsem radši bez něj? Neutrální. Není tady klid a pohoda? Neutrální. Děje se něco, čemu nerozumím? Pocit. Neutrální. Neumím s tím nic udělat. Neutrální. Nerozumím tomu. Neutrální. Jak se teď cítíte? Šárka. No výborně, to je obrovská úleva, že jako je mi to jedno, že tomu nerozumím, že se něco děje, že to nemám pod kontrolou, že i když jako nemůžu nic udělat, tak mě to nezatěžuje. Máte pocit, jenom tak se zeptám, jo, že častá připomínka pružce je, oni tam gumujou mozek. Máte pocit, že máte vygumovaný mozek? Ne. Jaký máte pocit? Výborný teďko. Určitě, to můžete mít vygumovaný mozek. Nemyslím si. No jo, jestli to nemyslíte. Ale jak byste to popsal, ten stav? Taková obrovská jako úleva a radost. Jo, možná ta radost, že to by mohlo někomu dojít, o co tady vlastně jde. Že se člověk zbaví těch nánosů negací, které vymyslel vlastní hlavou a pak se jich zbaví. Tak si teď představte, Šárínko, jak v současnosti nemám partnera. Jaký je to pocit? Neutrální. Aha. A představte si do budoucna. Nebudu mít nikdy partnera. Jaký je to pocit? No. Takový jako lehce nepříjemný. Co je na tom špatně? Když už zůstanete navždy sami. Co je tam špatně? Nevím, že jsem na všechno sama. Jak to souvisí s tím dětstvím, když se vám ty rodiče hádají? Je to tam? Je to tam. Přijímám, že jsem na všechno sama. Přijímám, že jsem na všechno sama, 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 přijímám, že jsem na všechno sama. Jsem na všechno sama s těma rodičema, jaký je to pocit? Neutrální. Když si představte, že do budoucna nikdy nebudete mít žádného partnera a budete na všechno sama, jaký je to pocit?
Neutrální. Když si představíte, že budete mít ideálního partnera, jaký je to pocit? Krásný. Máte pocit, že už to začíná, nebo tam něco ještě drhne? Abyste ho měl už teď, ne až někdy. To už je další program, jo. Ještě musím tohle, aby jsem to splnil. Což už je program na další 50 let. Jo, a člověk si to ani neuvědomuje. Nám to nedochází lidem, že jedeme furt to samý. Například, až se vyspím, tak bude dobrý. Už zítra. Jo, a pocit, no blbej, aha, a co už zítra? No už zítra snad to kolo dostanu, a ono nikdy. V tom dětství, že jo. A my pak jedeme celý život, už zítra. A nedochází nám, že to říkám každý den, anebo občas. Takže kdy přijde ideální partner? Jaký máte z toho pocit? Jí zítra? Nevím. Jasně, to nevíte. To nevím. Ale pocit, což přijde za 100 let? Tak to se asi jmenujeme. To se asi jmenujeme. No tak, za 50. To už také se nestihnu. Tak, za 10. Za 10 let až přijde. No, to se nechce tak dlouho čekat. Tak, nechce se mi tak dlouho čekat. Jak to souvisí s dětstvím? A nesouvisí to s tím, že tam jakoby furt vlastně čekám, kdy bude ten klid a on není v tom dětství? No, jistě, že. Přijám, že čekám, kdy bude klid a on furt není. Jo, opakuj. Tak a co můžu přijmout? Přijímám, že čekám ten klid a on furt není. Přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází, přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází, přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází, přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází. Přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází, přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází, přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází, přijímám, že čekám klid a pořád nepřichází. Čekám klid a pořád nepřichází v tom dětství, jaký je to pocit? Neutrální to je. Představte si do budoucna, čekám, že přijde ideální partner a pořád nepřichází. Jaký je to pocit? Neutrální. A budu ještě za 10 let sám. Pocit. Neutrální, takový lehce jako nepříjemný, ale... Co je na tom ještě špatně? Někdy to lpění, jako chci. No, asi jo, že tam jakoby, že nechci tak dlouho, že jsem netrpělivá, nechci tak dlouho čekat, a že nechci být sám. Nechci tak dlouho čekat, když v dětství čekám ten klid, nebo čekám klid a pořád nepřichází, máte tam nechci tak dlouho čekat? Tam pořád čekáte na ten klid? Přijímám, že nechci tak dlouho čekat. Přijímám, že nechci tak dlouho čekat, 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 přijímám, že nechci tak dlouho čekat. A když se ty rodiče hádají, sám cítíte sama, nechci být tak dlouho sama, je to tam? No, spíš chci, aby to jako skončilo a aby byla ta pohoda, protože zase radši jako jsem tam sama, než s nima v tom konfliktu. Nebo v takovém tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než to napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že jsem radši sama, než v tom napětí. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda.
Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Přijímám, že chci, aby to skončilo a byla pohoda. Jsme pořád v tom dětství, rodiče sádají. Přijímám, že nechci být tak dlouho sama. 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 Nechci být tak dlouho sama, pocit? Neutrální. Nechci tak dlouho čekat na tu pohodu, pocit? Neutrální. Chci, aby to skončilo a byla pohoda, pocit? Neutrální. Jsem radši sama než v tom napětí, pocit? Neutrální. Když si představíte, že váš ideální partner přijde za 10 let, jaký je to pocit? Neutrální. Když přijde za 50 let? Tak za 20. Je mi to jedno. Jo? Jak se cítíte? Výborně. A když si teď představíte svého ideálního partnera do budoucna, jak ho vnímáte? Nebo jak to vnímáte pocitově? Jako radost, jako něco úžasného. Co když se to nikdy nestane? Jaký je to pocit? No, neutrální. Aha. Je mi to jedno. Výborně. Máte pocit, že jsme to zdolali? No, je to obrovská úleva. To si myslím. Tak až budete chtít, můžete otevřít oči nebo okno. To je úplně, když popadají kameny. Ty bloky, oni se nezdají, že jo? A tam to člověk i promítá, to vidím i potom v té práci, v těch vztazích vlastně, kdy před kterýma kolegama prcháte a to přesně tohle, že je člověk jako radši sám než... Křičejí na sebe, No. jsou na sebe zlí, hádají se, hádá se, křičí, řve, nevím, co mám dělat, nevím, co se děje, nevím, jak pomoct, jsem osamělá, opuštěná, sama. To pak člověk prožívá. A i když my trpíme u toho, tak v skutečnosti je to o tom, že vesmír nás tlačí do těch situací, jako by říkal, Šárínko, vyřeš si to v sobě, jinak to musíš znovu a znovu žít. A přesně se člověk zacyklí v tom, že vlastně neví, jak to vyřešit, tak zůstává v těch vztazích, i když jako už ví, že to je... No, tak co s tím, když to neví? No, program je program, já říkám, program nepřejedeš. Já se úplně cítím báječně, když popadaly všechny kameny a v hlavě už mám toho ideálního partnera. Takže mám. Ano, když si to člověk vyřeší v sobě a cítí, ví, že už to tak je, tak se to rychle stane ve skutečnosti. Takže moc děkuju. Rádo se stalo. A i na těch jako ostatních příbězích moc děkuju, protože tam člověk se vyzrcadlí se tam něco, protože ty příběhy nejsou náhodný, protože tam to taky jako hodně nastaví zrcadlo, něco, co tam ještě někde je ukrytý a nebo co člověka tolik až jako netrápí, ale objeví se to tam taky. No. Já jsem se tady pročistila i s kolegama, ale co s děkuju. No. Zajímavé, že? No. Nic se nedělá. No, a to už jsem přišla dávno, nebo ne zase tak dávno, ale nebylo to před týdnem. Tak jo. Takže moc děkuji, jestli se můžu omluvit. Můžete. Děkuji. Šárko, mohu vás obejmout, když dobře tento. Já taky. Mějte se krásně, ať se daří, pak dejte vědět, že už je na světě.